Pěkný večer. Máme za sebou opravdu nádherný den babího léta. Doufám, že jste si ho patřičně užili. Já se teď pokusím vám ho ještě trošku vylepšit, tedy za předpokladu, že jste si vsadili. Začíná totiž pravidelné losování číselné loterie Euromiliony. Snad vám právě dnešní datum, tedy 6. září, přinese ta šťastná čísla. Pojďme losovat. A začněme hned prvním osudím, ze kterého losujeme 7 čísel z 35. A to vše za přítomnosti státního dozoru a notáře. A první číslo 35. 31. 3. 34. 14. 19. A 23. Teď už je čas na druhé osudí, ze kterého losujeme jedno číslo z 5. A jaké to bude? To se dozvíme za okamžik. 3. Ještě promícháme míčky v naší doplňkové hře Eurošance. A zajímá nás pětičíslí, tak uvidíme, jestli bude právě to vaše. 766, 69. Myslím, že je teď ten správný čas, abychom si vše ještě jednou zrekapitulovali. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. Ze druhého osudí pak číslo 3. No a tady už je tabulka předpokládaných výher. Vy, kteří jste dnes vyhráli, vám velmi gratulujeme. A pro vás ostatní tady mám ještě druhou šanci. Vidíte-li na obrazovce kód druhé šance z vaší potvrzenky, znamená to jediné, že jste vyhráli 20 000 korun a to za každý vsazený sloupec. My vám velmi gratulujeme. No a pro vás ostatní, kteří jste s námi ještě nikdy nehráli, tady mám velkou výzvu. Pojďte to zkusit, protože příště jackpot vyšplhá na částku 57 milionů 100 000 korun. A to je velký důvod, abyste i vy hráli s námi.